Aristoteles, Platón nebo Diogenes? Diogenes. Proč? Protože mám rád cynický pohled na společnost, který si z ní vlastně dokáže udělat srandu a dokáže se vlastně snížit tu její důležitost a tím vlastně ukázat na to, co by se na ní dalo zlepšit. A jako ten smysl prostě pro humor i to, jak se zatím stál. Když ten Alexander přijde a řekne mu prostě, co bys já ti všechno splním, tak on mu řekne, můj nic jako ze sluníčka, jako to je, on se stál zatím, i když mohl mít všechno, což je prostě respekt němu velký.